Je 4:30 ráno, jedem do Lokte, odpalagovado, no, máte se na co těšit. Čau, zdarec. No to je, vole, odskok, to teď piju. Máme zima, vole, co? Takže jsme na místě, v Lokti nad Ohří, u Karlových Varů. Parkujeme auto, hodně pod tlakem, ale dobrý to bude, vám to ukážem za chvíli. Jo, nebo jsme tady, no. Ready. Jsme ready. Takže lidi tady jak sraček. Ale na sobotu dobrý. Na sobotu jako dobrý, jo. Jdem do depa. To očeknem a... Jdu se omejt, za půl hodiny jedu. Za půl hodiny jedu. Nejdřív v kalba, potom palba. Tak už jsme vevnitř, v pedoku. Jdem to tady omrknout, jaký mají kluci stroje. No už jsme tady, no. Ty to jedeš. Tady natočká témku. Yes. Karlince, co tady není. Tady to máš. Febr je hodně dobrý. Yes, Febr family. Tady je největší střele. Tady je Tomziku. Jak se těšíš? Jo, jo. Těšíš se? Jo, máš nový účest, teď tě poznám v tom depu. Čekáme na první trénink. Náhodnou Wagen Knechta. Paliče Strutnova. Doufáme, že tam vyšle pořádný kvarci až na rovnou. Tady na tom skoku takhle. Tam bude patka jako vado. Takhle komentovat čeština, slovenština, němčina, angličtina. Tak máme po kvalifikačních závodech. Jdem se najíst. Jsem spálený, ty vole, vypadáme jak panda. Jo, takhle to vypadá, jo. Tady máme depo, vám to ukážu. Takhle, jo, tady máme zázemíčko, no, tam je Jarcek, to je outfit. Tak, no, tady to hraje. Tady jsou borci. Je po kvalifikační dnu, my s Jarou dáváme kolu. Tady nám dobře. We don't have translation to English. I was on Erasmus and two of Czech people were there and okay. They taught me the word. So. Yeah. So. Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She kick me out on life, bro, ayy. That bitch don't wanna be friends, ayy. I give her dick, she a man, ayy. She put her 10 on my dick, ayy. Look at my wrist, about 10, ayy. Just got a pound of the booth, ayy. Bought that shit straight to the booth, ayy. Tell me my health is a fool, ayy. She say one fuck, bitch, I do, ayy. You put a gun on my mask, ayy. I put a hole in your pants, ayy. I just got lean on my zoomies, ayy. I got a Uzi, no Uzi. Flandere, Monticelli, Gio, Watson, 9. XR, Rammel. Thank you.
Jo. Chystáme to na trénink. Je to ready. Tak jsme na místě. Jdem to vyndat. A jdem jezdit. Čo? Máme za sebou první rozjížďku, 20-minutovou. A docela se nám to líbí. Jo, je to dobrý. Od soboty ještě byly nějaký kole, nebo jako jsou, takže to docela jde. Kurevský vedro. A už je tady. A my jsme blázní a jezdíme motocross, no. V tom vedru, vole. Si jako někdo máte doma bazének. O rozměrek. 2x2 metry. Tak vole, já ho chci, no. Pojď podívat, vole. A jestli můžete podívat, selhala technika. Desky v říti, vylítla. Anomálie, jako kráva. To se jen tak neděje. Byla málem byla smrt, ale žiju. Jsem zdravý. To je co hlavní. Tak jo, máme po tréninku. Jede jsme ladový. A kolu. Hlavně kolu. Píte kolu, lidi. No, a tak no, trénink byl dobrý. Je teda ještě furt bolej trošku ty žebra z rodinku. A jak to hodnotíš ty? No, bylo to dobrý, mám smrt, ale to je součást. Takže, jestli jste dokoukali až sem, tak děkujeme za sklínutí. Jsme rádi, že jste to vydrželi. Tohle je konec vlogu číslo 1. A jestli se vám to líbilo, tak zanechte like a odběr. Dár. Yes.